A samozřejmě neuvěřitelné množství papíru a papíru povinností přibývá, naopak neubývá. A my bychom se potřebovali věnovat podnikání a bohužel mnoho času trávíme právě na takových věcech. S prezidentem hospodářské komory Zdeňkem Zajíčkem jsme mluvili o chystaném antibyrokratickém zákonu. Zkusím to přirovnat k něčemu, co možná si každý dokáže představit. Stává se, že rybníky v České republice, a máme jich tady hodně, tak se zanesou bahnem. Pokud nemáte tu šanci rybník vypustit a nechcete, aby přibývalo bahno do toho rybníka, tak musíte nastavit nějaký filtr na začátek nebo odkalovací jímky, které vám umožní tedy vybírat to bahno průběžně. Rozebrali jsme i energetickou situaci, která je jedním z největších problémů podniků. Ta odvaha tady scházela dlouhodobě. Tahle vláda se dostala do situace, kde energetická krize obnažila ten problém v úplné nahotě. Je mi ctí, že tentokrát zde můžu přivítat prezidenta hospodářské komory Zdeňka Zajíčka. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Pane Zajíčku, já jsem četl, že za ten více než rok, co jste ve funkci, tak docela často cestujete po regionech, po firmách, takže máte, předpokládám, bohatou zpětnou vazbu od firem a určitě taky z toho systému té hospodářské komory, tak jak standardně funguje. V této souvislosti bych se vás chtěl zeptat, jaké jsou největší problémy, se kterými se poslední dobou podniky potýkají? Je jich mnoho. Ale kdybych měl vybrat ty nejzásadnější, které je trápí, tak samozřejmě je otázka cen energií, dostupnosti energií, dostupnost kvalifikované pracovní síly a samozřejmě všudy přítomný problém s přebujelou regulací a byrokracií. To jsou asi největší, nejčastěji zmiňované problémy, které jsou. Nevíme, kolik energie budou stát, jestli budeme muset platit a kolik budeme platit do budoucna. Nemáme lidi a samozřejmě neuvěřitelné množství papíru a papíru povinností přibývá, naopak neubývá. A my bychom se potřebovali věnovat podnikání a bohužel mnoho času trávíme právě na takových věcech. Tak tady ta právní a administrativní džungle, jsou v ní některá odvětví, která jsou na tom obzvláště špatně nebo třeba dejme tomu hůře než jiná? Je to vždy závislé na tom, jestli ten podnik je schopen si vytvořit právní zázemí, svoje zaměstnance, svoje právníky, kteří vám takovou věc zvládají a dokáží zvládnout, a to většinou umí ty velké podniky. A nebo jestli máte dostatek zdrojů na to, abyste si nakoupil externí právní službu. Ale dneska v té právní džungli, jak jste správně řekl, tak vám opravdu nic jiného nezbyde, než se tedy spolehnout na expertízu právníků, kteří se v tom alespoň částečně orientují, protože si myslím, že dnes neexistuje v České republice nikdo, kdo by se v té obrovské džungli povinností pro podnikatele skutečně orientoval. Takže jsou to segmenty, některé velké podniky na to mají, někdo je schopen si díky penězům nakoupit takovou právní službu, ale především malí a střední podnikatelé, ti nejmenší, tak ty nemají ani zdroje a samozřejmě nejsou schopni zaměstnat ani právníka, protože by to byly obrovské peníze, které by na to museli dávat. A ty se s tím perou nejvíc. A tam my směřujeme naše iniciativy. Právě těmto podnikatelům bychom nejvíce chtěli pomoct. Takže jsou v tom navázané nemalé prostředky. Obrovské. Máte vy nějaký odhad, kolik to třeba může být ročně? My jsme to počítali v souvislosti s naší iniciativou vlastně zpracování návrhu antibyrokratického zákona. A opravdu jsou to miliardy, desítky miliard korun ročně, které se vynakládají právě na takovou práci, ať už interně ve firmě, anebo tedy externě nákupem takových služeb. Myslíme si, že ty peníze, které se dneska na regulaci a byrokracii utrácejí, ať už v podnicích, anebo také na úrovni státu, tak kdyby se nám vrátili zpátky do hospodářství, pokud bychom je dokázali investovat do těch věcí, které potřebujeme, ať už je to digitalizace, nebo ať už je to zvýšení kvalifikace a nebo restrukturalizace podniků, tak to by byla skvělá zpráva a o to se snažíme, o to se teď v následujících měsících a letech budeme snažit. Právě sledujete zkrácenou verzi rozhovoru, celý pak najdete u nás na webu a odkaz na něj je zde pod videem. Dobře, pojďme na další téma. Vy jste zmínil, že energetika je taky velký problém mezi firmami.
Já vím, že hospodářská komora trošičku se snažila něco zachraňovat u energetického regulačního úřadu. Mm-hmm. Něco se vám tam povedlo uspět v něčem. A jakou máte tu zpětnou vazbu od těch podnikatelů? Protože už jsem tady měl pár hostů, se kterými jsme mluvili o tématu, a panuje tam taková jako nejistota z budoucí ceny nebo nejistota z toho, jestli vůbec ta energie v Česku bude, tak jakou máte vy jako komora zpětnou vazbu od podniků, hlavně od těch energeticky náročných? Asi teď jste to řekl na konci a to je důležité říct. Jsou podniky, které se s tím umí vypořádat, jsou to spíš ty malé podniky, anebo velké podniky, které nemají energeticky náročné provozy. Samozřejmě musíme si nalít čistého vína a říct, že to strojírenství a těžký průmysl, který jsme tady byli, tak se v bývalém Rakousku-Uhersku objevil právě proto v České republice. A byli jsme vlastně z Rakouska-Uherska nejsilnější ekonomická entita, to sdružení těch států, národů v téhle říši. Ne náhodou. Tady prostě bylo černé uhlí, bylo tady hnědé uhlí, což jinde v okolí nebylo, nebo ho nebylo tolik. A proto přirozeně, protože výroba a průmyslová výroba, těžký průmysl, potřebuje obrovské množství energie a tady byla dostupná a byla velmi blízko. Proto samozřejmě Moravskoslezský kraj, proto Ústecký kraj jsou dneska svým způsobem, tak se tomu říká tedy, postižené regiony, ale ve své době to byly regiony, které táhly ekonomiku Rakouska, Uherska a Československa a dali vlastně mimo jiné ten základ reputaci, kterou Česká republika v téhleté oblasti má. Uhlí ubývá a samozřejmě vedle toho, že přirozeně uhlí, to je zásoby uhlí, ubývá, tak mimo jiné tedy je tady obrovský tlak tedy na ochranu životního prostředí. Takže ten tlak na využívání uhlí jako toho relativně dostupného a levné zdroje energie, tak je obrovský. A my si myslím, že jsme částečně v určitou chvíli zaspali tento trend, že možná mnohé podniky mohly začít včas restrukturalizovat svoji výrobu, zamýšlet se nad tím, jaké alternativní zdroje energie by případně mohly využívat. Ale ono to také souvisí s tím, že možná nebyla dostatečně silně formulovaná strategie České republiky, hospodářská politika České republiky, kam chce jít, o co se chce do budoucna opírat, jestli to je stále ta struktura průmyslová, kterou tady máme, anebo jestli trošku chceme přejít do jiných oborů podnikání, které třeba nejsou tak energeticky náročné, ale přesto mají ten vztah ke strojírenství, dovednostem, zkušenostem, které tady v České republice má. A bavíme se o tom až teď. A bavíme se o tom z mého pohledu později, než jsme se o tom měli bavit. Myslím si, že ten správný okamžik možná byl před těmi 10-12 lety, kdy mám pocit, že byla ten správný okamžik se o této strategii, vizi, kam dál bavit. A myslím si, že to měla být vize, která má být přirozeně diskutována mezi vládními politickými představiteli státu a podnikateli. To neprobíhalo. Bohužel se stávalo to, že podnikatelé dost dlouho čekali na to, až někdo něco na úrovni státu, politické reprezentace vymyslí a buď se nedočkali, anebo nesměli čekat, takže se vydali nějakou cestou. Teď se ukazuje, že možná to nebyla třeba správná cesta, teď musí ty věci revidovat. A stát teď momentálně mám pocit, že tedy chce a má zájem, tedy aby se nějaká hospodářská politika nebo nějaká vize, strategie na dalších 20-30 let pro Českou republiku dala dohromady a že tady je vůle si o tom povídat s tou podnikatelskou reprezentací. My jsme to promítli do dokumentu a do konference, které říkáme tedy Česko na křižovatce, kde jsme vytipovali 8 klíčových oblastí, kde si myslíme, že Česká republika potřebuje udělat zásadní krok dopředu, podívat se na to jinak, ale především najít politickou odvahu. Připomínám, že celý rozhovor najdete u nás na webu a link na něj najdete zde pod videem.